někdy, někde. To je Lucie. Postrach ulice, pirátka mléčné dráhy, vládkyně všech moří. To všechno je Lucie ve svých snech. Doopravdy je to malá holka, která půjde po prázdninách poprvé do školy a už se moc těší. Ale ještě jsou prázdniny a ve městě není žádná z jejich kamarádek, nikdo, s kým by si Lucie mohla hrát, jen Osvaldova parta. A té je lépe jít z cesty. To ale Lucku ani nenapadlo. V touze stát se členem Osvaldovy party, nebýt sama a mít si s kým hrát, byla ochotna udělat cokoliv. Osvald se chtěl neodbytného mrněte zbavit a tak dal Lucii strašlivý úkol. Něco seknout, tedy ukrást. Ukrást, ale co, když krást se nemá? Nešťastná Lucka ani nevěděla, jak se to všechno seběhlo. A nevěděl to ani detektiv, ani prodavačka a ani ředitel. Ukradený balíček plastelíny jakoby kouzlem zmizel, rozplynul se. Nebyl ani v pravé ruce, ani v levé ruce, ani pod bundou, kde vlastně byl, jestli byl. Lucka, obdarovaná navíc bomboniérou, nerozuměla vůbec ničemu. Na čáry a kouzla věřila jen, když se dívala na pohádky v televizi. Ale v obchodáku, jenže plastelína byla doopravdy kouzelná. Osvald marně pátral, co si to Lucka odnáší v čepici. Ať pátral, jak pátral, nevypátral nic. Samozřejmě tohle tušit nemohl, že si Lucka z obchodního domu odnesla formeláky. Malýho a velkýho. A že jim slíbila, že je dřív, než začne škola, opět vrátí, protože foj, krást se nemá. Formeláci, na které v létě nikdo neměl čas, rázem nebyli sami a Lucka také ne. Náhodou takový formelák se do dnešní domácnosti docela hodí. Díky kouzelným formelákům se Lucie stala vládkyní všech moří. Byla to nádherná, i když poněkud mokrá zábava. Určité věci se rodičům vysvětlují jen těžko. Někdy i taková maličkost, jako je voda na schodišti. A to ještě maminka ani tatínek netušili, že mají doma další strávníky a pěkně mlsné. Formeláci způsobili Osvaldův nezadržitelný pád. A malá Lucka se stala vládkyní celé Osvaldovy party. I s oběma formeláky, Ferdou a Ferdou. Kdo byl náhle ve městě docela sám, byl Osvald. No pojďte se podívat, no pojďte. Myslíš ty fialový? Holka, aby to nebylo moc koketní. Já totiž nevím, jaký má vkus profesor Hartmann. No tak ale v těch zase budu vypadat jako jeptiška. Osvald, ten nemohl ani dospat. Od rána hraje a hraje. Nejdřív lehký předkrm. Ano, šunka, uzený jazyk, losos. Já taky nevím, co má rád. Polévku vynechám. Tu vynechám. Ty myslíš nevynechat? Asi přece jenom ty černý. Cože? Vím. Vychlazené melouny, samozřejmě, tím je přece profesor Hartmann pověstný. A co tak dlouhou sukni a blůzu? Holka, ty nevíš, co to je mít zodpovědnost za děti. Slyšíš to? Slyšíš, jak krásně hraje? Poslechni si. V jeho věku. Blbe. Co ti panáci? Co ten umatlaný klavír? Hrát si s formelou. Ano, hraje skutečně krásně. Ještě ti zavolám.
Skoro Rachmaninov. Tak já nevím, kde mi hlava stojí a co ty? No co ty? Koukej, jak se zprasil. A co ty kalhoty? Ty nemáš jiný kalhoty? No jenom ty do školy a to se říká, co to máš že... na hlavě? Vlasy. No odmlouvej, co ty vlasy? Podívej se, kdy ty jsi byl naposled u holiče. Ty totiž vůbec nechápeš, co by to znamenalo. Fuj, tajbl. Kdyby se profesor Hartmann rozhodl učit tě. Nějaký dědek. Říkám profesor Hartmann. No jo, říkala jsi akorát, aby jsme nezapomněli koupit melouny. A co ty boty? Vypni to už konečně. Co ty boty? Že ty je všechny hned tak okopeš. Lucko, pospěš si. Dobrý den. Dobrý den. On radši hraje na klavír. Lucko! Pak mají ty kalhoty něco vydržet. Jezdit po zábradlí. Vždyť nejezdím, jel jsem. Skoro. Lucko! Odpoledne vás čekáme v 5. Bude dort. Děkujem. Tram tady dá. Lucie, Pospěš si. pojď sem. Dobrý, pojď. Ty taky rozbiju hubu. Hubu? Hubu se přece neříká. A připomeň mi šlehačku, oříšky a meloun. Řekla jsi voříšky. Šlehačku. Nespěchej. Nejdřív tě musím oblíct. Dámy a pánové, představte si situaci. Sluníčko svítí, rodina se chystá na výlet. Všechno to známe, že? Roste před námi hromada věcí, které je třeba vzít sebou a s nimi roste i základní otázka. Nezapomněli pravdu na nic? Aha. Dámy a pánové, ruku na srdce, nikdo z nás není dokonalý a nikdo nemůže myslet na všechno. 20 kilometrů za městem si najednou dědeček vzpomene. Kde je má vývrtka? Co s konzervou bez otvírače? Jak zapálím oheň bez zápalky? Prosím, tatínek je vzdělanec, ten si pomůže. Četl tady úplný ostrov a vypomůže si tedy s klíčkem z hodinek jako s lupou. Ale co s konzervou? Konzerva odolává náporům dědečkova nože. Je naprosto zbytečné bušit do ní kamenem. A rázem je po náladě. Slunce nesvítí, ale protivně pálí. Dámy a pánové, situace však není tak beznadějná. Na pomoc přichází náš nedostižný Party James. Stane se vaším věrným kamarádem, bude se o vás starat, bude myslet za vás. Party James. Robinson Crusoe by se divil, Robinson Crusoe by se divil, Robinson Crusoe by záviděl. A diví se i můj přítel Theodor. A ty mi ho podržíš, miláčku, viď? Teodore, kup. Jedete na výlet, jedete na dovolenou. Co všechno sebou potřebujete? Vývrtka, kladívko, otevírač piva, klíč na konzervy, zapalovač a samozřejmě rádio. Přátelé, tak to klidně všechno můžete zapomenout doma. Pokud ovšem máte náš nedostižný Party James. Univerzální a jedinečný. Co všechno dokáže? Oheň, vývrtka, kladívko. Úplně nepatrnou úpravou získáme z kladívka otevírač lahví. Prosím. Další otevírač získáme další úpravou. A sice otevírač konzerv. Prosím. Honem. Ale to už se, dámy a pánové, náš Party James proměnil, tentokrát ve spray. A je tady další proměna, taková, kterou jste nikdo z vás nečekali. Party James se změnil v tranzistorové rádio. Ano, i můj přítel Theodor se diví. Hraje mu denně do ouška.
A hrát bude a sloužit bude i vám. A to za žádných několik set korun, jak teď už byste právem předpokládali. Kolik bude stát Party James na běžném trhu, vážení, z reklamních důvodů, pouze po dobu několika málo dní, a pokud zásoba stačí, zaplatíte oproti plánované ceně naprostý pakatel. Ano, ano, slyšíte dobře, naprostý pakatel. Pozor, děti, na hrášek. Hrášek sní Theodor. Vážení, neodcházejte, prosím, neodcházejte předčasně. Seznamte se s naším Party Jamesem. Zde, prosím, jako vývrtka. Zde jako kladívko. Zde jako z nerezavějící oceli, prosím. Nedostižný, univerzální Party James. Robinson Crusoe by záviděl. Robinson by záviděl. Dámy a pánové, slunce svítí, rodina se chystá na výlet, známe to všichni. Roste před námi hromada věcí a s ní roste i problém. Nezapomněli jsme opravdu na nic? Počkejte! Počkejte! Lído, Jirko! Počkejte! Okamžitě se vrátíš. Nepřej si mě. Co ten kluk nosí po kapsách? Co ty cigarety? Ty jsou žvíkačkový, mami. Aspoň tam mašle, kde by šla odvázat. Vždyť v tom vypadáme jak idiot. Přesně tak, milostivá paní. Jenom malé strpeníčko, to budou kadeře, hotový malý Chopin. To mi připomíná chvíle, kdy jsem osobně v Mnichově stříhal Karajana. Omylem k nám zabloudil. Jeho oči byly náhle plné tragiky. Zrcadlily obavy o osud našeho světa. Ba co dím celé planetární soustavy. Ano, prosím, tady jeho fotografie s podpisem a věnováním napsal anglicky nevermore, nikdy více. Ano, kdo si mi vysvětlil, že je to citát z Edgara Allana Poea z jeho nesmrtelné básně Havran. Havran totiž dí nikdy více. A zde, prosím, další fotografie, mnohé s věnováním ovšem. Petr Kotwald, Stanislav Hložek, Miroslav Žbírka, Felix Slováček, Hana Zagorová. Mnozí byli mými zákazníky. Tak pojď, pojď. Helenka Vondráčková a zlatý slavík Karel Gott. Jedno místo na stěně je tu ještě volné, chlapče. Rozhodně nezapomenout na melouny. Pan profesor Hartmann má rád vychlazené melouny s cukříčkem, pár lžiček madeiry a rum. Převažující je ovšem talent. Tak, prosím. Ale zhnilý nechci. Jo, no jo. Tam ten. Co tady čumíte pořád? Ten? Tam ten. Co je to? Tady nemáte co dělat. Ten? No ten. Trošku potrápíme. Ten taky nechci. No, prosím. Vy jste tu ještě? Pryč, pryč. No, hop. Hop, hop. Hop, hop. Blablabla. Jap, jap. Pozor! Hop. Ui. Jap.
Tady. Tak co říkáš, Lucie? A jdeme. Jirko, počkej. Lído! Co je? Mami, můžu šít s nima? Teď? Mami. Tak to si rozmysli. Zmrnu? Nebo pár facek? Musím ještě koupit květiny, oříšky, pojď. No pojď. Hele, Osvald. Lucko, zkus to, Lucko. Za chvilku přijedou naši. Lucko, ještě jednou. Ať je sranda, pojď. Já musím domů. Dobrý den. Osvalde, ty máš ráno. Ty teda vypadáš. Kdo tě kadeřil? Naschledanou. Naschledanou. No tak teď ty. Já vím. Super, plnou. Prosím. Moment. Blahopřeji, skvělý výkon. Lucie, Táta. no tak kde se touláš? Moje čepice. Neboj, nech to na mě. No pojď. Osvalde, co chceš? Nech nás. No mejdlo snad Osvaldovi kupovat nebudem. Lucie, no prosím tě, kam pořád chodíš? Půjč mi je. Na co? To si teď nosí. A nebo co když jsme mu koupili budíka? Maminka říkala bombonieru. Velkou nebo malou? Malou. A nebo velkou. Ať mu zase vrtají zuby. Prosím tě, co vy jste si s tím Osvaldem udělali? Nic. Ještě mu kup formelu. Aby jsme mu nedali jen tu bombonieru.
Ty myslíš, že bych chtěl formelu? Lucko. Tyhle ne. Aby tam bylo napsáno Friedrich a Friedrich. Friedrich a Friedrich. Bohužel momentálně nemáme, snad zítra. Ale tohle jsou taky hezké formely. Tak kup tyhle. Tak a jsme doma. Jedny formuláky tu už mám. Co to je? Co to má znamenat? No tohle teda, tak takhle přeci já vůbec nevypadám. No, ukaž polcem, já ti udělám takhle vlásky hezky. To máme já tohle, to podívej na něj. Počkej, ale abys nebyl hezčí než já. Hotička vlásky, no podívej. No tak, tohle máš za to, že jsi nás zachránil. Maličkost. A když nás odneseš k Lucii, nebudeme tě ani mučit. Teď jde o to, kdo koho. Tak? Jo, váš. Bojím, pust. No co to děláš? No to tě bude mrzet, tantalová muka. A žádný lepky zvané budík, to dáš jen. Už necvič. Budeš přetažený. Přetažený. A zničený. Tak aby bylo jasno. Teď jste mý. Když pozlím, tak pozlím. Jouvaj. Trošku vás mrazím. Nemáčikej mě. Nech nás. A to jste mu v tom nemohli zabránit, Lído. Má je oba. I s čepicí. A já mu kupovala formelu. Tak ahoj. Lucko, ty se nebudeš dívat? Za chvíli jde vládkyně všech moří. Já teď nemám čas, tati. Tak už žádné zmrzlinové poháry. Horký čaj. Ale teď, já žádný poháry nechtěl. Piana už mám taky plný zuby. Je to zima. Ale těch dobrot. Chceš třešničku? No. Co je s tou lednicí? Co já vím? No tak pust mě. Stojíš jak solný sloup. Haló? Ahoj, Věro. Ferda, malej, velký, kde jste? Profesora Hartmana? Ne, neznám. Věro, já ho vlastně dneska uvidím poprvé. Nehrajte se se mnou. Co jsem to chtěla? Běž otevřít, prosím tě. No já se Co to máš na hlavě? Protože přijde nějaký dědek, profesor na klavír. Všechno nejlepší. A teď mluv, kde jsou. Děvčata, nezlobte se, řeklo se v 5 a ještě není 5. My víme, všechno nejlepší. Naši přijdou v 5. Mysleli jsme, jestli nechcete s něčím pomoct. Mixér! Tak kde jsou? Kdo? Kdo asi? Ferda. Ferda, čepice. Velký a malej. Tak teď mluv, kde jsou ty praví. Strčil se mi do lednice. Přísahej. Přísahám jenom, že Kde je ta lednice? v kuchyni, kde jinde, ale... My vám pomůžeme, paní Richtrová. Něco zdobit, nebo tak? Já ho snad přerazím. Vyďobat oříšky a zničit zmrzlinové poháry. Osvalde! Děkuji, děvčátka. Jděte tam, nastrouhejte oříšky, dejte mu hrst, ať se jí třeba předspe. Ale ty mami... už na nic šáhnou. Co ty ruce? Co jsi dělal s tou formelou? Nic. No, tohle mi dělají na schvál. Už máme nejvyšší čas. Lucko, už se strojíš? No jo. Dárky jste koupili? Jo, bonbonieru a formely. Myslel jsem si tříbí fantazii, rozvíjejí výtvarný cit. No, Lucie, co děláš s tou formelou? Jenom jsem ji rozbalila, abych ji vyzkoušela. Formela. Tříbí fantazii. To je ale překvapení. Bonboniéry. Poděkuj přece. Děkuju. Tati, to je tatínek Jirky. Richter, těší mě. Čermák, když nám bylo 10. 12. Má je. Má, ale falešný. Můj dort. No co je?
Děje se něco, Kristo? Ne. Nic. Já jenom nemůžu za to, že máme syna idiota. Doufám, že to profesor Hartmann nepozná. Prosím tě, ty se z toho dětka zblázníš. Dědek? Ale kapacita. Vy chcete co? Mám 10 minut času, holič mě přemluvil. Spíš vás měl ostříhat. Neobtěžujte, prosím vás. Holič. Profesor Hartmann? Pane profesore, vám se něco stalo? Prosím vás, syn nemohl dospat. Buďte tak laskav, strašně mi na tom záleží. Ale vy jste host. Profesor Hartmann. Dámy, pánové? Profesore Meloun. Prosím. Je mi známo. Ještě Madeira? Rum? Dobrou chuť. Ještě Madeiru a rum. Hraj. Hraj. Koněk. Výborně. Začal bych tím trikem s melounem. Pardon. Jedna moje přítelkyně je v agentuře. Zmíním se. Jako komické číslo do Varieté je to přímo skvělé. Doporučím. Určitě doporučím. Osvalde, dámy, pánové, poroučím se. Komické číslo do Varieté. Ten klavír půjde z domu. Ten profesor. Ne, na stranu. Taková dávejte pozor. Ne, moment. Počkejte, já se tam vsunu. Jestli jste tak hodný. Ne, takhle ne. My musíme zabrat na jedno. Jestli můžeš, vem si Ferdu a Ferdu. Já už jsem si svý užil. Já vím. Jsem si myslel, že jenom my jsme taková divná rodina. Všem ty Richterovi. Ten klavír bych reklamoval. Radši lednici. Zase nemrazí. No, protože jsi ji zase zapomněla zavřít. Lednice se totiž má zavírat. Já ji zavírám, jenomže nedovírá. Vejce se mají vařit 3 minuty. Tyhle jsou zase napůl natvrdo. Vařila jsem je 3 minuty. A nebo ty přesýpací hodiny nepřesýpávají 3 minuty. Promiň, ale každé přesýpací hodiny určené k vaření vajec
Už z principu. Už z principu. Ještě nejsou pryč. Velká pije kafe. A velký jde do pokoje. K Lucii. Vidím. Lednice není dovřená. Nic, Pinkej. Včera jsme to natáhli, tak to dneska musíme dospat. A snídaně máš na stole. V 10 přijde pan Šmíd, tak mu ukážeš lednici. Ano, tati. No prosím, 1,5 minuty a půl písku je pryč. No jo, jenom, že ze začátku se sype rychlejc. Proč by se ze začátku sypal rychlejc? Protože je ho tam víc. Luci, spíš? Tak klidně spí, snídaně je na stole. A v 10 hodin přijde... Já vím, přijde pan Šmíd a ukážu mu lednici. Tak pa. Pa, mami, ještě 2krát. Já vím. Ahoj, Lucko. Už jdou pryč. Musíme něco vymyslet, aby Lucie zůstala doma. Lednice je plná. Jo! Pomoc. No tohle. Už jsou zase pryč. Ferdo, kde jste? Neslyšíte? Ja. Co to tu zas vyvádíte? Kvůli vám budu nemocná a budu kejchat a budu muset pít horký čaj. Já stejně vím, kde jste. A nevíš. Protože jsme schovaný a ukrytý. Že tu zase mlsáte. No jo. Už zase sýr. Kolik jste ho snědli? Jo. A 2 ananasy. 1 pixu s okurkama. No a? A polivku z pytlíku. Ta byla slaná. To se nepočítá. No, dobře vám tak. Návštěva. Čau, Lucko. Ahoj. To je nová letní móda? Ne. Byla mi zima. Zima? No. Pojď, něco ti ukážu. Co ti to tu sněží? Co asi? Ferda a Ferda. Pojď se kouknout z okna. To byl můj klavír. Sleduješ? Jestli nemám kliku. Možná, že mi teď táta konečně koupí tu kytaru, i když máma chce, aby jsem se učil hrát na housle. Káťo, helo, ahoj. Ahoj, Lucie. Ahoj. Můžeme nahoru? Samozřejmě. Pojďte. Tohle už trochu přehánějí. Hraješ hokej? No, hraju. Ahoj, Lucie. Ahoj, holky. Ju, ty máš krásný kožich. Tobě to tak sluší. Víte co, holky? Půjdeme si hrát na opice. Nebo na karneval. Počkej, ještě čepici. Ukaž se. To jsou máminy nejmilejší šaty. Ale to by taky slušej. Osvalde, nechceš si s náma hrát? Hokej, jo, s váma. No. Mně stačilo piano, si nepřeji těch facek. Ale je pryč. Tohle to si schytej sama s těma svýma mrňatama. S jakýma mrňatama?
To jsou mý kamarádky. Jaruško! Ahoj. Fajn, že pozdravu maminku. Svátky mě brali za buliky. Co sem vůbec leze? To víš, Osvald. Jak je tohle možný? Neptej se a žeň pro brusle. Jaký brusle? Lucko! Lucie! Lucko! Nepůjdeš se koupat? Když sněží, jestli máte brusle, přijďte. Hokejky taky, klidně. Samozřejmě, taky. Ty se kamarádíš s velkýma? Jo a ne. Jak to jo a ne? Tak jo, proč ne? Protože kamarádíš s náma. Z cesty přichází Sněhová královna. Jsem Sněhová královna. Jo, wife. Holky, to jsem neřekla já. Co to je? Ferda a Ferda, formuláci. Velký a malej. Sekla jsem je v obchoďáku. Ale než půjdu do školy, budu je muset zase vrátit. Takže jsem je vlastně ani nesekla. Ferda a Ferda. To bude Lída. Dobrý den, pane Šmíd, už vás čekám. Lucko, ahoj. Ukaž se. Ty jsi zase vyrostla. Kde je ta lednice, co nemrazí? Tady, pane Šmíd. Nepotřebujete něco, pane Šmíd? Ne. Jen si hraj. Hraj si. Družstvo Arnold, opravy všeho druhu. Tady je Šmíd, lednice. Já mám takový problém. Kde je sedmička? Co? No ano, elektrikáři. Je tady havárie, spěchá. Růžová 15. Sedmičko, růžová 15, havárie. Růžová 15. Lucie, kdy jsi tak naučila bruslit? Já ti ani nevím. Podívej. To je krása. Já bych je nevracela. No ale když je seklá. Vy dva. Tak jsme tady. Něco s elektrikou. Aha, ale už je tu pan Šmíd. Tudy prosím. Šílenství. Přípoj na mraky a lednice mrazí a mrazí. Ale jen klid. Už jsme dělali horší věci. Nepotřebujete něco? Ne. Běž si hrát.
Družstvo Arnold, opravy všeho druhu, odborně levně ve vteřině. To jste vy. Teď vás cháněj. Jaký televizor havárie? Pokusím se, ale nic vám neslibuju. Karin, volej 6, růžová 15. To je vůně. Ale jak? Počkej. Čau. Ahoj. Dobrý den. Nazdar. Ahoj. Nepotřebujete něco? Ne, co by? Co zas ty dva vyváděj? Ani se neptej. Ty tu zase dělají zmatek. Aj. Hopla. Hop. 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 Dělej! Co je? Ani muk! Tak. Spravuj, tiše, rychle. No ne, to jsou věci, pojď se podívat. Ne, jo, já se jenom kouknu. Šroubovák. Co? Šroubovák. Co? Je! Telefon, pojď. Chlapi, co tam všichni děláte? Pošlete mi Šmída, Husova 24, elektrikáře Široká 31. Jaký sklenáři? Píšu si, havárie. Ahoj, to je rozjedené. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Ahoj. Nepotřebujete něco, páni? Ne, miláčku, to je... Běž. Ruce vzhůru! Ani hrout! A ty pracky nahoru! Řek jsem nahoru! Nebo to do vás napálíme. A nepokoušejte se otočit. Skončilo 13. pokračování seriálu Tajemství londýnského podsvětí. A nyní v cyklu Rodina, škola, dítě promluví profesor Maruška. Už v předešlém vysílání jsme se zabývali negativním vlivem přeměry techniky na vývoj dítěte. Například televizní seriály, které i nás dospělé ohlupují přemírou. Pánové, dobře, rychle, levně. A co to okno?
Pánové, děkuju vám. Není zač. Dobře, rychle, levně. Hořím, hořím! Pomoc! Pomoc! Pojďte sem, honem! Pojďte sem! Dějte něco! Co koukáš, ty stojíš? Jo. To neskakej, hrnce, rychle! Dělej! Můžu, jo? Jo, můžeš. Kýbl! Další kýbl! Všechny čísla dispečníků jsou obsazený. Už vás čeká. Instalatéři mají číslo 8. 8 máme my. Aha. Instalatéři mají 9, pane Šmíd. Devítka, instalatéři, tady je Šmíd lednice. Jedině vy mě můžete pomoct. Růžová, 15, havárka. Osvalde! Pozor, neblázněte! Lucie, prosím tě, nemotej se, tady nevidíš, že hrajem. No co je? Kam to pořád chodíte? Vás už bruslení nebaví. Baví a jak? Ale nějak jsme vyhládli. Zeslábil, no. Musíme se trošku posilnit. Dokud to jde. Instalatéry, Renault, mě krabici bonbonů. Instalatéry ne. Instalatéři už jedou. Volejte... tapetáře. Ano, samozřejmě, spolehněte se. Pošli tapetáře Růžová 15. Ano, pane Kos, objednávku tu máte už od včerejška. Co je mi platný, že tam máte v objednávku? Já mám dědečka na střeše a zvedá se vítr. Dědo, vydržte! Prozvoň to. V Šeříkově ulici čekají 2 hodiny na elektrikáře. Moment. Družstvo Arnold? Ale sklenáři k vám dávno jeli. Holky, nevíte, kde jsou tapetáři? To já, měla slično, nevím. Proto vás volám. Nerad čekám. Zkusil jsem nalepit tapety sám, ale obávám se, že ten lep už tuhne. Ano, chápu, budete si stěžovat. Ale já za to opravdu nemohu, že jste zatuhnul. Že dědeček trpí závratí? No promiňte, prosím vás, co tu děláte? Na reklamacích řve jeden telefon za druhým. Rychle, levně. Kde jsou všechny vozy? Zase u děvčat, co? Máte jít hned k vedoucímu provozu. No prosím, vždycky já. Bude v pořádku. Ano, velice se vám omlouvám. Tak, šéfe, jsem tady. Novák, 6 servisních vozů zmizelo, 15 zákazníků marně čeká, 12 budou žalovat, jeden to dá do novin. Kde ty vozy jsou? No, opravář ledniček Šmíd v Růžové 15. No, tam jsem ho poslal sám. Rovněž elektrikáři, televizní opraváři, instalatéři, také sklenáři, hlášená havárie, rovněž také tapetáři. No, vše mimo program. Růžová 15. Kde? Volali Richterovi, že prej přestavujeme nábytek. Ale nepřestavujeme.
Chtěla si opravit lednici, nebo ne? Ticho! Slyšíte? Ticho! Naši, dělejte, uklízejte! Děsnej fofr! Neboj se, to se pak srovná. Hele, víš co? Jestli seš Ferdu a Ferdu vrátě do obchoďáku, třeba bych mohla jít za tebou a koupit si je. Proč zrovna ty? To je zrovna tak dobře, můžu vrátit a koupit si je já. Jenomže ty si je sekla. Ferdo a Ferdo! Kde jste? Přece mě v tom nenecháte. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Dobrý den. Dobrý den. Už jste se vrátili. Dobrý den. Dobrý den. To je fajn. Lucka už se na vás moc těší. Má moji čepici. Ano, prosím. A co ty brusle, na co pak jste si hráli? Na bruslení, paní Krauzová. Naschledanou. Dobrý den, paní Krauzová. Dobrý den. Všechno v pořádku, lednice funguje. Ty kohouty už potřebovali vyměnit. Jaký kohouty? Tapety jako nové. Okna jsou úplně v pořádku. Světlo svítí. Televize funguje, oba programy, teď si vychutnáte i Prahu. Šéfe, jako vždycky naše heslo. Dobře, rychle, levně. Lucie, prosím tě, co se to tady dělo? Lucinko, a co ten fíkus? A co ty brusle? Na co brečíš? Protože, Co pak? protože holky říkali, Co? protože by mi chtěli vzít Ferdu a Ferdu. Koho? Teď je to celý z nějaký formely. Že jo? A ještě ten balon, co si s ním hráli. Měl 2 barvy, červenou a žlutou, že jo? No ty máš paměť. Helo, ještě jim přimaluj brusle. Neboj. Ty jsi krásnej a ten nosánek. Ukáž. Nebojte se! Osvalde! Lído! Nechte je! Jsou pod mou ochranou! Jsem Lucie Černej děs! Vládkyně všech moří a zvířat! Já ti říkal, že to schytáš. Bruslit v srpnu. Nemůžeš jít ven ani na chvilku. Já bych ti půjčil kolo. Nemůžu, protože jsem zavřená. Ale za chvíli přijde děda, odemkne mi a bude mě hlídat. A mě půjčí opici, protože je král zvířat. Předseda. Co? Místo předseda. Zvířat, to je takový spolek, který má rád psy a kočky a papoušky a lvy. Teda lva má děda jen jednoho. Dost malýho, ale papoušků snad 80. No, asi 3 opice. Jen nevím, jestli je sebou veme. Protože jednou mu utekl. A my jsme je pak museli chytat. Už neotravujte. Nejdřív všude nasněžíte a já to pak schytám. Až to řeknu dědovým psům, tak uvidíte. Jsou takhle velikánský. Dědo! Hurá! To je on. Ahoj, Lucko! Ahoj! Ani blbýho papouška. Jenom 2 uslintaný psy. He, král zvířat. Náhodou, Lucie říkala předseda. Pozor, děti. Třeba jsou v kufru. Bojím.
Já vám ten kufr podržím. Ne, děkuju. Hodnej, počkej. Na. Pozor. Asta, Nero, šup! Hele, co ti dá? Želvu? Jabko. Lucie, nezalejzej, já tě vidím. Tak mě vidíš. No a co? 3 opice. Ani blbou kočku. Asi mu zase utekli, ale psi přivez. Vždyť jsem zase tak moc nekecala. Lucko, Dědo! pojď sem, holka moje, to jsem rád, že jsi zase. Ty ani nevíš, jak se mi po tobě stejskalo. No a co pak dám? Žádný rozbitý koleno? Já šasnu. A to už umím jezdit po zábradlí. Prosím. Hele, dědo, dívej se, jo. No. No, tedy já zírám. Tak tady jste bruslili. Kolem stromečku z formely. A jinak je maminka normální. Jo. Aha. Asi jí zlobí trošku Ferda a Ferda. Aha. Asto! Nero, co tam vyvádíte? Dědo, budeme se brát. No to víš, Nebo chceš něco nakreslit? Taky už umím B a T. Teď už se nemůžu pořád hrát, když jdu zítra do školy. Heleď, raději mi namaluj, jak v bytě sněží. Když jsem se stavěl u mámy, tak říkala, že v bytě sněžilo. To nemusím malovat. Tamhle je lednice a když budu chtít, tak z ní bude sněžit. Aha. Dědo, co jsi mi přivezl? Jablíčka, co máš ráda. Nevypadají, ale jsou sladký. Já si ty jablíčka vemu až později. A co doma? Kočky si tam nechal jen tak. Dal jsem jim mlíko. Představ si, mouratá má 6 kotek. 6. A kdyby se viděla jedno hezčí než druhý. A víš, že Asta s Nerem na ně žárlí? Ty už jsi spapala 2 jablíčka? Já? Ne. A radši se budem prát. To je nápad. To je ale nápad. nedej se. To víš, že ne. Braň se. Buď bez starosti. Pozor. Au! Zatrac. Počkej. Je. Neboj se, vydrž, jdeme ti na pomoc. Já si pomůžu sama. Au, to bolí. Au. Co jsi říkala? Ale nic. Hele, jinak si maminka nestěžuje, ani tatínek. Ne. Bolesti hlavy. Ne. Přepracovat. A teď se vrát. Teď tě držím a teď už tě nepustím, vidíš? A teď. Teď jsem tě dostal. Asto, Nero. Rozkoušou ti balónky. Balónky, teď je to Ferda. Zdávám se. Ještě nejsi přemožený. Ale to nic, dědo. To se slepí. Já ti je ukážu. Jeden je malý a druhý velký. Stejně je musím kytit, protože jsem slíbila, že než půjdu do školy, že je vrátím. Teď jo. No jo. Ahoj, Lucie. My víme, že musíme zpátky. Ale hráli jsme si pěkně, viď? Ahoj, už je po prázdninách. Nespěchejte. Papa. Třeba by stačilo až zítra. Prosím tě, s kým mluvíš? S tímhle. Co bulíš? Já nebulím. Ty jabka jsou letos vážně moc pěkný. Ale chtěla jsi mi něco říct, ne? Já? Ne. Ty, dědo? Co pak? Nešel bys se mnou do obchoďáku? Musíme koupit novou vázu. Tak jo, vázu. Nelez za náma. Co za náma lezeš? Co bych lezla? Teď nelezu. Už nemá ani psy. Král zvířat. Teď jsem vám říkala, že děda je. Ahoj, parto. Ahoj, Lido.
Jaký král zvířat? To je nějaká hra? My si hrajeme různé hry. Polívka se vaří, nebo na vybiku, a nebo na policajty a zloděje. Ty, dědo, sek si někdy něco? Jak sek? No teda, sebral, ukradnul. Já? Ne. Co tě to napadlo? Jen tak. Ty, dědo, víš? No, co tak? Jedna holka od nás z party chce, abych to vrátila. A ty máš něco vrátit? Jenom takový balíček. Ona ho vlastně nechtěla seknout, ale když chtěla být v té partě, nic moc. Aha. A ty seš taky v té partě? Mhm. A ty myslíš, že bychom té holce měli pomoct? Měli. Ona je docela fajn a taky říkala, že už nikdy nic nesekne. No tak to jo. Tak pojď. Já tu radši počkám. Dědo, nezapomeň. Až tu formulu vrátíš, zase ji kup. Tady tu. Ale tuhle. Tady tu. Friedrich a Friedrich. Ne, abys to splet. Heleď, a neměl bych té holce koupit radši něco jiného? Dědo! Prosím. A, děkuji, děkuji. Mohu vám nějak poradit? Prosím? Nebo pomoct? Ne. Dámhle snad ten globus pro vnučku. Prosím. Počkej. Mám to zabalit? Ne, není třeba. Moment. Dědo, máš? Ještě počkej. To je ta holka, co jsme ji už jednou chytli a neměla u sebe nic. Ale dneska je s nějakým dětkem. Možná, že i tenkrát byli dva. Zbytečně mě pleteš. Znervozňuješ mě, nemůžu v klidu pracovat. Vždyť jo. Jo. Já jsem jenom myslela, abys něco vím. nesplet. Tady to máš. Tu máš. Tak já čekám. Něco není v pořádku? Ne, naopak. Račte jít se mnou, prosím. Ve vašem vlastním zájmu, pokud možno nenápadně. Kam by chodil? Ale dědo, co si budeme líčit, však vy už to znáte. Neznám a nejsem u vás žádný děda. Jen si ji nechte, když se vám tak líbí. Co se bral? Formelu a globus. Globus? Globus jsem koupil, prosím. Ale blok jsem někde ztratil, zatraceně. Prosím? Moje navštívenka. Doktor Kraus z Lázní Horka. To by mohl říct každý, dědo. Takovou navštívenku vám natiskneme i u nás, na počkání. Já bych vám velice rád vysvětlil, Pane doktore, moc jsme na vás vzpomínali. Na vaši péči. Ale už jsem v důchodu. A co pak vy tady děláte dnes u nás, pane doktore? No to víte, moje vnučka jde poprvé do školy. To jsou ale krásné starosti. Krásné starosti. Poroučím se, pane doktore. Doktor a krade formelu. Já ji vracel. To všechno ví. Kdybyste mě ji nechal vrátit, tak jsem ji hned zase koupil. Co se stalo? No prosím, slyšně potvrdí. Ten globus si koupil tady. Ano, koupil a zaplatil. Určitě se jedná o omyl, pane řediteli. Prosím. Teď zaplatím formelu. Malou obchodní cena. Prosím. Dám dík. A co ten globus? Ten si nechte.
dost, že jdeš. Máš? Dědo! Pojď. Takhle poníže člověka. Já nebudu. Nějak mě rozbolela hlava. Tak aspoň salát, dědečku. Ale Co ty, prosím tě? Já mám 2 šéfy a oběma jsem musel vysvětlovat, proč byli všichni opraváři zrovna u nás. Jen proto, že nám nechladila lednička, se nám jeden zákazník zatapetoval. Druhýho sundavali hasiči ze střechy. K tomu 2 vytopený byty. Pochopitelně to teďko pojišťovna odmítá hradit. Ten klavír byl vážně snesitelnější. Proč tomu Osvaldovi kupovali zrovna housle? Svět se zbláznil. U nás taky. Za celý den 3 plomby a jinak nic. A pak se do ordinace nahrne 30 dětí, které se chtějí podívat na tuleně. U nás. No to je musí někdo navádět. Lucie! Ha! Nezapomeň taky krk a uši, nebo tě zítra z té školy pošlou zpátky. Neboj! Já, který za celý život nescizil ani co by se zanehet vešlo. Taky jste se mohli něco proměnit v obchodáku. Když dědu chytli. Nemohli. Protože nás furt držel. A mačkal. Stejně mě to mrzí. Tvůj. A teď budeme spát. Zítra musím do školy. Prosím. My taky. Jo, to tak. Abych hned první den dostala 5. Hezky tu na mě počkáte. Slyšíte? Takhle si vykládá pořád. Jeden polštář, dědečku. Ano, jeden polštář. Jako lékař tě ujišťuji, že u dětí jejího věku je to naprosto normální. Já ji prohlédl, krásně roste, má jenom trošku živější fantazii. No to tedy má, až moc. No, protože je často sama. Tím bych vysvětlil i to, že jste ji našli v pokoji s bruslemi na nohou. Například dneska. Zamkli jste ji a ona si našla náhražku ve hře smíčky. S 2 míčky. Dokonce jim dala i jméno. Ferdo a Ferdo. No prosím. Ferdo a Ferdo, počkejte. Nečuchejte mě. Asto, Nero, necháš to? No tak slyšíte? Fuj. A hýbaj spát. Už se nebojte. Jo. Dobrou noc. Dobrou. Stejně mě mrzí, že je děda tak smutný. Nebejt jeho, tak už vás nemám. Chudák děda. Měli bychom ho rozveselit. Aby zapomněl na tu ostudu. Trochu jí tu první cestu do školy osláť, aby se jí nestýskalo. A přijde jablíčka. Tady Rudolf si bral do školy 2 panenky. Gábinku a Málinku. Něco na spaní, tatínku. Já to kombinuju. Koupelna už je volná, dědečku. Tak co s ním uděláme? To nevadí, že spí. Co? Ne. Co takhle žhavení lebky zvané budík? Prosím tě, říkala, aby jsme ho rozveselili. Podívej, má strašně neklidný spaní. Asi má nějaké starosti, viď? Musíme ho rozveselit. Pojď.
Prosím tě, co s kytkou, když je král zvířat, dělej? What? No, nahoru, no. O? Hop. Halo. Dědo. Dědo. Tak, dělej. Čum. Lucie! Vstává. Co pak neslyšíš? No. O ne! Co je? No, škola. Proč jste mě nezbudili dřív? Mami, táti, zaspali jsme! Dědo! Dědečku, vstávej! Dědo! Tati, mami, neslyšíte? Vstávat! Přijdu pozdě! Pojď. Ten má spaní. Pojď se. To pojď. Pojď. Ty nezbudíte. Táto, mámo, no tak. No. Dědečku, dědo! Lído, počkejte na mě! Osvalde! Čekáme! No jo, ale fofr! Čau, ahoj. Až přijdu ze školy, budem si hrát na školu, ale do školy se mnou nemůžete. Tam smějí jenom děti. Kde mám aktovku? Je, díky. Já vás nemít. Mami, tati. Dědo. Ferdo a Ferdo, kde jste? To se ani nerozloučíte? No to jsem si mohla myslet. Lucie, vem nás sebou do školy. Ne. My budeme hodní. Ne. Lucie, Tady zůstat prosím, a čekat. To není nic pro vás. No. Už jsem řekla. Hele, já ho kousnu. Bojím. Raf! Klidně spí. To byl asi dědeček.
Vstávej, jdeme do školy, dělej. Dědečku, zaspali jsme, vstáváme. Zatraceně to ta sedativa. Lucka už je pryč. Není kam spěchat, nějaký idiot mě zaparkoval se stejšným před garáží. Kdo asi? Já? Ani nesnídala. Nevadí, třeba ještě stihnem. Jen si berte si. Jsou prýma. No konečně. Lucie. Můžu? Holky, já jsem zaspala, pojďte. Lucie! Děda. Ahoj. Já jsem málem zaspala. Nebejt Ferdy a Ferdy. Prosím tě, už pojď. No jo, už jdu. Tak ahoj, já už musím jít. Tak pa. Tak i Lucka. To je zvláštní. Úplně přesně si pamatuju, jak jsem tě vedl. No jo, to je tvůj největší životní zážitek, tak aby jsme jeli, ne? No tak jo. Znáte tenhle dopravní příkaz? Vaše papíry, prosím. Vystupte si. Všichni. Všechno se dá vysvětlit. Já vám to hned. Papíry, no jistě, samozřejmě. Papíry, ty já někde mám, to jsou jablíčka pro Luci, ale papíry, zatraceně, moment. Já jsem je někde měl. Ahoj.